Sponzorem pořadu Rozcestník je Karlovarský kraj. Dobrý den, milí televizní diváci. Je tady Rozcestník. S tím dnešním zůstaneme v Ostrově. Mohl by mít podtitul Víte, kde žijete? Z pohledu architektury. Je známo, že velká část Ostrova je postavená v architektonickém stylu nazvaném socialistický realismus neboli Sorella. Tak se na tu Sorellu podíváme dnes trochu zblízka. Odborný výklad nám poskytne magistr Lubomír Zeman ze Státního památkového ústavu v Praze. Pane Zemane, dobrý den. Vítám vás v pořadu Rozcestník. Jsem moc ráda, že jste si na nás udělal čas. A prosím vás, pomůžte nám rozklíčovat pojem socialistický realismus neboli Sorella. Architektura socialistického realismu se skládá z jednotlivých historických artefaktů, které se používaly během tisícletého vývoje architektury. Takže projdeme-li se kolem architektury Sorelly, můžeme zde nalézt jednotlivé prvky, ať už klasicistní, renesanční, barokní architektury. A to vše je poskládáno s neobyčejnou pečlivostí a zdárností. A jak to konkrétně tedy vypadá v Ostrově? V Ostrově se používaly formy, nejčastěji používaly formy klasicistní architektury, kterou můžeme vidět asi nejlépe na Domu kultury, na náměstí. A dále s oblibou byla používána forma renesanční architektury. Nejčastější renesanční prvky na této architektuře můžeme vidět na vstupech nebo na vstupních portálech. Jsou to vstupy, které mají rovné nadpraží, rovnou římsu nad vstupem, říká se tomu portál, a k tomuto vstupu patří i ta rovná římsa. Ten portál je bosovaný, to znamená, že je mezi nimi, mezi těmi bosy jsou spáry, a to všechno je v návaznosti na klasickou českou architekturu renesance, kterou známe třeba z jižních Čech, z Pardubic. A další takovou formou, která se používala s oblibou, je třeba barokní architektura. Na obchodě zvaném v Ostrově lidově 100 metrák je možné spatřit vikýře na střeše, které mají segmentové zakončení nebo půlkruhové, a to už je zase forma barokně klasicizující nebo barokní. Forma renesančního vygradování hmot je patrná i nad renesančními portály. Končí v podstatě přímou atikou s přímou římsou a zase vygradovanou hrotnicí. Na to bych rád upozornil, protože jenom na některých domech se zachovala, ale patří nesporně k této architektuře, a bez ní ta architektura je jakoby narušená, jako kdyby byly ustřižené kalhoty. V 50. letech v éře socialistického realismu se postavila řada věcí. Co je unikátní na Ostrovu, je ale to, že se jedná o velké, komplexní a kompaktní město. Takovýchto měst v naší republice je skutečně málo. Ostrov se řadil mezi unikáty u nás spolu s Ostravou, Porubou a Havířovem. Bohužel dnešní doba této architektuře nepřeje a současné rekonstrukce jednotlivých domů v Ostrově znamenají naprostou zkázu a likvidaci celistvosti a unikátnosti právě tohoto celku. E,
Stavilo se v sevřených blocích, jednotlivé objekty dělaly samostatné etapy, samostatné bloky a vnitrobloky. Ty vnitrobloky byly používány pro odpočinkovou funkci, pro dětské hřiště pro dospělé. Nesmí tady chybět samozřejmě sušáky na prádlo, kobercové tyče pro klepání koberců. To všechno k tomu samozřejmě patří. A ten urbanismus konkrétně v tomto místě je naprosto skvělý v tom, že tyto domy byly sestaveny z takzvaný čestný dvůr, cour de honneur. Je to architektonický princip převzatý z francouzské architektury. Známe to všichni z těch klasických francouzských zámků, kdy vstupujeme na otevřené nádvoří, sevřené s třemi křídly jednoho zámeckého komplexu. A tady vidíme, že pokud ty objekty se rozbarují každý jinak, tak již je ten princip toho čestného dvora naprosto likvidován a ta architektura se z toho ztrácí. V tomto komplexu je ještě velice zajímavý průhled nebo průhledy, které jsou tady vedeny z boku těch dvou křídel, které ústí do vnitrobloku, a ty průchody jsou řešený zase v té barokně renesanční formě s archivoltou, to je s tím půlkruhovým záklenkem. Jedním z velice zajímavých objektů Sorelli v Ostravě je družba, kdy je možný rozklíčovat tak, že je to příklad, nejtypičnější příklad architektury první republiky v Ostravě. A je to takový příklad losovsky koncipované budovy, která má na nároží zvýšené zase atiky, které vytváří formu jakýchsi věžic a mezi nimi je rozloženo to vlastní křídlo. Jedním z nejtypičtějších příkladů renesanční architektury je z grafito. Je to takzvaná dvouvrstvá omítka, vyškrabávaná. Vrchní omítka je světlá, povětšinou vyškrabávaná do spodní tmavé omítky a vytváří se různé vzory. A zase takovým nejtypičtějším prvkem české renesance je psaníčkové z grafito. Tady jsme na takzvané 13. stavební etapě a tady máme před sebou ukázku klasických lizénových rámců, což je prvek klasicistní architektury a impozantní vstupní portály, které programově navazují na architekturu české renesance a měly evokovat terakotové portály v Pardubicích, ať již barevností a nebo provedením. Takže tady můžeme spatřit raky, ryby, chléb, tady konkrétně pampelišky a další plně. Bohužel jenom některé se dochovaly, spousta jich také zaniklo při těch nedávných opravách. Tak děkujeme moc za výklad. Tolik o socialistickém realismu magistr Lubomír Zeman. Tak tedy nechoďte s hlavou do země. Dívejte se okolo sebe, uvidíte historii a ta je moc zajímavá. U příštího rozcestníku se těšíme na shledanou. Sponzorem pořadu Rozcestník je Karlovarský kraj.